Takže čau, uvítá vás zdravý Bajpkoc a tohle je můj první jakoby video na tomhle kanálu a točím ze hry The Sims 3. Dodatky mám k tomu akorát roční období a cestovní horečku, jinak. Takže musím tady to město prostě. Tak. Takže čekání vás asi nebude, jak já to stopnu. Tak jsme zpět a už se tvoří město, nebo objevuje. Tak, jasně, semíka si jdu tvořit, protože nebudu tu domácnost. Tak. Mladý dospělý, jo, já dám chlapa, asi nějakýho černocha. No dobrý, z toho to nějak vytvořím. Takže. To nechám ještě trošku, no trošku takhle. Jo, jméno. Dáme mu třeba George. Něco jim myslím, pane bože. Prostě nějaká slátanina. Tak. Já mu dám flešku. Jo, ale jo, dám to takhle. I s tím obočím. Obočí. Tomu nechám, jenom to stmavím. Tak. Já už ho asi takhle nechám. Tak. Dál. Taky nechám, k němu se tady to hodí. No i když. Ale jo. Každodenní. Toast. Nebo co to je. Hot dog. Ta určice. Tak. Třeba mu dám nějaký tílko. Tady. Bílý nebo černý, bílý. Tak. Ježiš, ty kalhoty, to je jako pyžamo. Takhle. Boty. Doma budeš chodit bosej. Jasný. Dál. Slavnostní. Tak co máš? Ježiši. Dám ti tohle. A kalhoty třeba. Ježiši, buzerant. Ne, no, budíš. On je bosej. Do toho divadla. Ten bosej. Tak. Dám. Tady ty. No a jakž takž. Noční úbor. Tomu dám čekat nějaký teplouský. Jo, já mu to nechám. Sportovní dělej. No tomu nechám. Plavky, já mu sundám to tam nechci. Počkej, kde to je? Jo, to tady. No třeba, že ty máš divnej ksicht. Ne. No to je jedno, takhle ho nechám. Vlastně si to nesnáš. Takže na tohle. Co by se mu mohlo dát? Přírody. Dál dám třeba přátelský.
heřvej. Tak. No, spát. Ježi, synku, co mu mám dát? Počkej, já jsem chtěla tu šikulu a pak ještě dám... No, třeba flirtující. Tak. Co mu dám? Tady nebo tady to. Takže mu dám třeba... No... Třeba. Tady hlas. Na to nechám. Tak jídlo. Jídlo. Tak tomu dám třeba hamburger. No ne. Dám zmrzku, nebo co to je. Ovocný pohár. No. Hudbu. Ti třeba francouzskou a barvu ti dám zelenou. Tak. Si myslím, že už to je všechno. Tak, dům. Teď přemýšlím, jestli mám postavit doma nebo se ubytovat. Tak. Já postavím dům. A asi tady z těch pozemků, aby to měl u moře, takže tady ten je taky hezký, ale to už stojí skoro 7 000, já vezmu tady to. Nebo tady ten, ale ten už bude asi malej hodně, takže... No, koupím. Tak. Já to nemám úplně zaplý na tu dobrou grafiku, protože mě by to nezvládal počítač, takže to je takový... Tak. Takže samozřejmě jak ty. Podstavec. No. Třeba. Tady pak bude nějaká zahrádka a tak dále. Počkej, to je hodně místa. No to je jedno. Takže... Jo, a ještě jsem chtěla tady nějakou tu. Takhle. A stěnu. Jo, ale tady to chci zbořit. Tak a ty budou jakoby dveře. Takhle. Schody. A to dám nějaký šuntky. Takže takhle. Ne! To už nechci. Takže to ne... Jo, dobrý. A jak mám dát tu prohlouben zpátky? Sakra. No, to je jedno. Jak tam budu džuznu. Tak a ještě tady. No, jakž takž. Za... nebo plot. Aha. Tady. Tohle. Já vím.
Takže teď tam dám dveře, já pak tu prohlubenek budu muset zpátky, protože to je hrozný. Počkej, zpět, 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 zpět. Jo, takže... Bav, to tam budu dát. No, já tam dám i rovnou jiný plot asi, protože tam je pěkně hnusný. Takže tam dám třeba item. Ty je 50 za jeden plot. Nebo spíš takhle. No, to je hezký. Ty dveře nějaký hezký, proskleněný. Co je hezký? No, budíš. Co je? Okna. Já moc tady okna na výběr nemám. Aha, co to je? To nechci. Já nějaký větší, ale... No třeba. Jeden. Já ty okna nějak dám asi, protože vždycky mezera. Jo, já se nedoplatím, hele. Takže... To je jakoby... Tak tady. Plus minus. A jo, tady takhle. No to je jedno. Takže vždycky to bude od... Tady... No takhle... Takhle... Já to říkám, já se nedoplatím. Jeden... Cože? Tak. Ještě tady to. Lens. Poslední. Teď nábytek a je. No, tak dobrý, no. Co mu tam dám? Takže aby tam přišel, tak mu asi dám postel. Tomu dám radši tady tu. Takhle. A... Obývací pokoj, kuchyně. No, tak to vezmu tady tu. Tak a už ještě záchod teda. $250, no. To jsem dá blbě, no to je no, ať na něj čumí z okna. Tak a už jsem totálně v krachu, takže dobrý, no. To je pořád tam má nějakou tmu a to je jedno. To pak nějak... Tam dám světla, až budu mít prachy. Takže běž. Jo. Tak co budeme dělat? Třeba zábava. Jo. Tak budeme třeba... Jo. Navštívit. Pak bych chtěla si na nějakou práci. Ale vlastně on se chce stát tím filmovým... Nebo počkej, čím se chce stát? No to je jedno zatím. Nic. Taká malá holka, ne? Asi jo. No tak si někomu představíme.
No, tak si nějak. Didi, osobitě. Ježišku. Osobitě přátelsky omluvit se. Ne. Přátelsky. Poznat se. Tak. Takže tady tu. No dobrý, tak už se zná s pár lidma. A ještě nějakou tu zábavu teda, protože doma nevím, jak se zabaví. Takže se budeme pohoubat. Houba se. Se mě bojí. Tak a já se mezi tím kouknu na nějakou tu práci. Takže čekat. Policie, jo jasně, jeho si policajta nedokážu představit dál. Ne. Divadlo. Místní, ne. Ne. Ne, ne. To víš, že jo. Tady ne. Bych mohl dělat hrobníka. Nevčkej, já čuněš? Ještě mi řekni, že to tady není nikde. No to je jedno, půjde dělat do divadla, pokud tam není ta hudební kariéru, jo jasný, no, když myslíš. Dosáhnout novinářské, počkat. No to má zrovna blbou. Novinářská, já to stopnu. Novinářská, tak počkat. Takže... Ne. Ne. Tak já to asi stopnu, než něco najdu. No tak já jsem tam nenašla nějakou tu novinářskou, tak já mu dám tu policejní kariéru. I když to jako, no jako dobře, no. A co bude dělat? Jo, 40, takže z těch... Fyzickou kondici, jasný. Dobrý. Jo. Praskač, aha. Dobrá práce, no. Takže třeba se pojď najíst. No tak si tam s ním ještě něco řekni, no a dát si rychle jídlo a lupínky. Přijde, on je na záchodě, to je blbec. A jako kam to dá? Lupínky.
Počkej, snad mi. Jdeme do práce. Nechceš tam jít takhle? Dělej. Ty on... Ne, dobrý. V čem tam jde? O, třeba tě pak povýšej. Počkej, to asi zjistím. Kariéra. Blízko povýšení. Jasně. Logika. Pak koupím šachy a nebudeme hrát tady šachy, no. Logiku máš špatnou, kámo. Dělej. Fuj, to je hnusný počasí, tam by jsem nechtěla být. Jak se kouknu, co má za město. Tak, město... Jo. Takhle bude takhle bude vypadat náš baráček. Co to je? Dobrý. Už se to načetlo. Já to hezký. Přestalo pršet. Dělej. Tak, ty pak půjdeš domů. Hele, kolik jsi dostal? Takže pro tenhle díl to bude všechno, tak no co jsme vlastně, jo, dneska jsme si vytvořili simíka, našli práci, no jak si postavili dům, i když jako, jestli se tomu dá říct dům, no, takže nazdar.